A zdravím všichni, kteří se díváte na toto video, jmenuji se Mr. Creeper a já bych vás rád přivítal u tohoto videa. Jsme tu zpátky u Borderlands a sakra. A je tu se mnou náš obávaný kolega, Hayden, co jsem. No, alo lidi, wow. Dlouhá doba, co jsme hráli na poslední Borderlands. Skončili jsme přibližně, teda začínáme tam přibližně, kde jsme skončili. Sice je kousek dozadu, ale to snad nikomu nebude vadit. Jo, ale do toho. Kecat, jdeme do bitvy proti Skagům. Daj, nepřítel je tam, tak na ně! Já mám být po jednej, co ty? Cože? Já jsem zjistil, že tady jsou zbíráčky, on je au, on mě kousnul! Asi zdás? Co, mám jako druhou zbraní? Au! On ubírá jako svině. Válka se skaky pokračuje. Ach jo, to je dobré. Pojď já! Dobrý, já jsem mu toho ne, ať uhne tady ten velký hnusák. Za tebou jich docela dost. Aha, já nemám náboj. Umři! A děkuju. Oh, on ubírá, ale vážně ho. Já už jenom jsem si. Aha, potřebuji nějakou zbraň. Come on! Jak se to? Dečko. Haha! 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 Já jsem tak rád, že se nahráváme Borderlands. Máš tady toho splitterskága. Díky. Jo. Sakra, nemám žádný náboj do ničeho. Ten alfaskák je skoro mrtvý, zabij to alfaskága. Daj. To byl nějaký lak nebo co? Jsem zpátky. Já nemám náboje. Já tady do toho velkýho jdu nožem. Jo, zavazlo. Ne, ty jsi ho zabil, aha. A potřebuji ničeho náboje, já to nutně. Nechtěl bych. Díky bohu, SMG, aha. Ty potřebuju, já mám taky SMGčko, používám. Jazyky pitomý dlouhý. Zvládneš se zvednout sám? Myslím, že jo. Jo, dobrý. Jak zase audovámou? Já vám dám audovámou. Docela hard. Co to? Já, zase! Vedle! Ach, second wind. Mám to ale štěstí. Dobré. Ty jsi získal nějaký dlouhý luk, nebo co? Cože? Nějaký Hyperion výbušný luk nebo něco takového. Hyperion Explosive Longbow? Ne, to není no. Luk, to je granát. Aha. Nevím sice, co ještě dělá. Ale určitě na to brzo přijdeme. I feel battle already, pakáta. Už ti běží na pomoc. Je tady skagů opravdu hodně. Aj, já to zahavuj. On umřel. Ale to je dobře, ne? No ano, je to dobře. On umřel strachy asi. Tady by mělo být taky něco, ne? A evidentně? Pistolka. No, tak asi půjdeme dál. Asi jo, baví mě to po té dlouhé době. Bohužel, je to velice smutné, ale mně se taky bude mazat hard disk, a jo, to je trochu silný, ne? Nebo ne, mazat, respektive já budu mít nový hard disk. A ty si to rychle stáváš, postavuješ. Jo, no.
A oh, sakra, budu se vezl levelem 13. Pomohat? Jo, pokusím se. Dělej, vstávej. Děkuju. Teď mi musí dojít náboje? Panem, co tady mám ještě? Výborně, tohle, šup. Tiki's Wave. Tiki's Wave. Dobrý. Mám zase nějaký zbraně a můžu jít zase do nich. Je pro mě docela... Ježiši. Burning psycho, ne! Děkuju. Já taky děkuju. Ono ti to dá peníze? Ne, za štít. To je perfektní lidský štít. Nám podat nějaký dobrý útěc. Dobrý. Ale nevím, co teď tady děláme momentálně v téhle lokaci. My máme nastavený úplně jiný úkol, ale... Což je divný. To máš jedno, hlavně, že nějaký máme. Vydrž, tak já nastavím ten. Sheep Sanders? Ne. Sledge. Ne, to není on. Nevím. Vůbec teď nevím, co tady děláme, pravděpodobně se tady jenom expíme, ale měli bychom se zase co nejdřív vrátit do normální lokace. Če, tady se mi tam nelíbí. A ne, tady jsme měli nějaký úkol. Ale vždyť všechny ukazatele ukazujou zpátky, že máme jít, ne. Nebo ne? Nebo tady máme úkol? Ne, máme jít zpátky. Jdeme. Tak jo, no. Mám kašlání. Tak dík, no. Mě tady necháš umřít? Samozřejmě. Nic, tady cestou se beru nějaký náboje, co tady zbyly. Tak. Jú, popelnice. Aha, rampaň. Jump! Aha, tak ne, no. Tak ne. Já jsem ale hezky jumpnul, pak se koukni na video. Já se na to video rozhodně kouknu. To bouchne? Jo, bouchne, aha. Dobrý. Jú, pěkný štít. Jú, pěkná vrchovnice, kterou zatím nepotřebuji, jelikož má... Jelikož je nastavená na větší level, než jsem teď uměl. Ale zajímalo by mě, vydrž? Když se vezmu zpátky klipra. Mám lepší. Tyjo, klipr to je pistolka, která se hodí v podstatě skoro... A ne, skoro... tady máme úkol. Jo. Tak. Ty jsi zkoukal na špatný konec mapy nejspíš. Aha. Oh, neříkej mi, že už půjdem na toho velkého hnusáka. To jsme měli předtočený, to jsme, vlastně už jsme to měli. Jo, měli jsme jít sem, ty kráso. Což už jsme to měli, toho velkého hnusáka už jsme měli natočenýho, ale vy jste ho nikdy neviděli, protože se všechno smazalo. My jsme toho měli natočenýho tak strašně moc. Ano. Bohužel, samozřejmě. Ano. Přetáčet si není špatný, jo, ale přetáčet si příliš, to je špatný. My si přetočíme tak dva díly, jsme se domluvili, že jo? Jo. Víc jo. Ne, protože od té doby, co jsem si nahrál 20, co jsme teda nahráli 20 dílů Borderlands, tak prostě... Ale nejhorší bylo, že jsme to nahráli za sebou. A jenom 11 nebo 13 uvidělo světlo světa, jenže tak to byly přece jenom i pětiminutový díly a tak. Pětiminutový? Nebo byl tam jeden pětiminutový, to vím. 15minutový, ne.
jsme dělali maximálně 15 minutový, teda minimálně. No víc jsme ani v tu chvíli dělali. Shit. I cože? Arakrate! Haha, dostal, co? Já? No samozřejmě, že jsem dostal. Já nemyslím tebe. Já jednou jsem se jim aaaah! Get out of here, you psychomatic psycho. Daj je, teď jsem sebral něco. Já zase nemám na co ti, ty... Raky si já miluju, vždycky z nich padne nějaký dobrý lůj. Bereš psycho? Jako really? Cakra, už mě ale šlo, kde jsou? Nejspíš letí na tebe, jsi mi ty raky. Jo, všiml jsem si. Skagová! Neřej na mě. Oh shit! Kde jsou? Sakra! Tady ten magor! No, tak jako tahle lokace neříkám, že jako není nastavená na náš level, ale není nastavená na náš level. Ježiši ne! Shotgunzy! What? Ty malinký sviňáci! A jo, tebe, ty tak prý ne? Mám jako druhou zbraň, aha, prázdnou. Turutu. Umírám. Mám poslední náboj. Jo, jo. Ty jo. Vlastně umíráš. Já potřebuji něco, do čeho mám náboje, což je nic. Sniperka, jenže sniperku bohužel nemám po ruce. Vypadla jedna. Tohle fakt ještě není lokace pro náš level. A tak co je? Aha, tak tohle je ono. Granáty se teleportují. Bohem. Čau! Čau. Jenže já nemám prostě. Já slyším zase jenom jedním sluchátkem. Aha. Aj. Jak se skrčuje cáčkem? Řekl já zničím mu můj centrinu. U něj jsou náboje. A to chceš si dělat všechny sám? Sorry, hodně jsem těch tady nechal. Co? Oh, mám náboje. Cože? Za nic je nepotřebný. Spíte pro tebe. Jo, všiml jsem si. Samci. Uj! Five times better than... Oh, viděl jsi to, to bylo badass. Jo, viděl, to neviděl. 5000 times badass than you, bitchy! Die already. You level up. Level, tak co si dám? Si dám, aby nás Sentrinka samozřejmě healila. Pardon, já jsem něco zkoušel. Promluv! Jsem tady, halo? Sakra, tak ono to nefunguje. O, oh, tak tuhle sniperku si vezmu, aspoň nějaká sniperka. Nevadí, že jsem si vzal takovou pěknou sniperku? Jo, nevadí. Ale kde je? Já jsem ji nevzal? Aha. Co? Aha, já už mám odemknutý 3 zbraně. Teda zbraňový sloty, no nic. Konečně mám sniperku, ze sniperkama mě to docela baví. 13, no to je jedno, půjdeme, radši půjdeme. No, ježiši. Let's get the hell out of here. Keep the best! Ty, ARY!
To bylo dobrý. Co to máš pro boha? To bylo slej. Sakra, vedla. Ty nulo, musí se ohybat. Jo, to sniperka není vůbec špatná. Oh, něco pěkného. Beru si to nejlepší, co tam bude. Já si beru ty náboje. Hej, já to vážně můžu zjít, ale je to na nic, co bude. To je tohle není špatný zase, až tak. A jdiš. Kašlá to. Nevím, že to má horší, sice to má... Já pořád slyším jenom jedním sluchátkem a to mě vyloženě štve. Aha. Nechci být prostý, takže to řeknu jenom. Nein! Oh, what the fuck is that? Nechce mě být? Přestaň jazykovat, já vím, že proč mě chtějí všichni lízat furt? A všichni jsme furt detku, ty vole, já jsem měl musel vyhrát, já jsem třeba... Sorry. Ty vole, no ty si pak... Sorry, já tě nevím. Aha, no, to zvládnu sám. Sorry. Tady máš... Vidíte tady... ho? Takhle vyžírá i v zombicích, ty jogo. Ne, ne. V townu jsem si dal asi 56 kg, zatímco vy u dva je s bičem. Co? Už jste měli asi 200 nebo 150. No mě máš 3x víc kilů, než já vždycky. Já ale nevím, či to je. No tím, že mi vyžereš každého zombíka, na kterého mířím. A oh, sakra. Máme tady víc problém. Co to sakra, ale ne, tyhle já nemám rád. Já jsem tak trochu out of ammo. A já jsem tak trochu out. Zabij nějakýho skaga. Já se nedostanu. Už jsem mrtvej, nemusí se bát. A já už běžím. Už běžím, Ríšo. Vlastně Borderlands byla naše první Let's Play série, pokud se nepletu, že jo? No, to bylo myslím, že Let's Play. Ne, já myslím, Let's Play. Ne, Gameplay. Gameplay jsme jako první dělali Left 4 Dead, to je jo. Ne, snad naopak, ne, Gameplay, Let's Play, ne? Jo, no. Takže naše první gameplay jsme dělali Left 4 Dead, to jo, ale náš první Let's Play tak byl Borderlands, že jo? Tak, skaga asi nespálím. A oh, sakra. Jo. Dělej. Ne, já umřu. A díky. Dám. Aha. Nejsou. Sakra, ne, já nechci nic říkat. Sakra, už zase. No tak. Počkanečko nefunguje. Už se s těma plamenama trápnej! Let's get the headless! Ha! Jestli po něm... Pojďme jim kovnit spawn! A teď! Dobrý. Nepřítel je tam, tak na ně! Kdeže je? Počkat, kdeže to vůbec jsme? Sem jsme vůbec neměli jít. Ale to je jedno, šli jsme sem, pobili jsme skagy. Takže to je hlavní. Zničili jsme ty skagy. Asi jo. Asi máš pravdu. Nečet. Chceš na mě počkat chvíli, jen tak? Jdem náhodou. Na předzistínka máme jít. Jo, už vím. Zjuf. Když je taký sprinty? No jo. Já se to nemůžu, že když si zmáčknu F-ko, tak jsem milionkrát tak rychlejší. Ajaj. No já vůbec nepoužívám tu sentrinu, tyjo. No, sakra.
A brý, on nebo mě? Ty hořící parkanta. Haha, dostal. Tak přebíjej, dělej. Tak, tady je ten parchantík. Já se prostě... A ah, dobrý. Umím se trf. To jsi byl ty? Promiň. Já jsem tě asi vyžral. I když ono to tady jako, ono nám to vždycky expy rozdělí, jo. Mně to teď třeba dalo 146 expy, jak jsem zabil. Takže tady moc vyžírat nejde. No. Jak daleko jsi s levelama? No, nějak tak 11 kousek. Já ani ne. Půlce. No, já si taky nějak tak, no. A já nejsem ani v půlce, takhle. Nebo ještě čtvrtku toho a budu v půlce levelu. Jenom začala škola, jak si to užíváte, co? Na nic, co? My zase. Debilní jsou. Zvládáš to? No to nevím. Podle toho to střílim. Já tam jako nějak tak běžím, jo, ale... Nevím, jestli to stihne. Protože v cestě mi stojí tady ten malej šmejt. No! Sakra! Kouse! Sakry. Ježíže, jestli myslíte, že jsem milionář, abych platil 500, to ne. Jo, předtím padalo miliardy nábojů do snajperek. Proč teď nic? Já nevím, a zrovna snajperku používám, nachází mi náboj. No, ty jsi tady. Die, já jsem si říkal, why don't tady you die? Jú, další něco z damage. Tak, let's get a handle this. Hele, tady vzadu je hodně náboj. To je lepší. O, zrovna do snajperky. Ty granáty to si měl nejspíš bouncing betis, ty granáty si měl tady smírač. Tady je nefungují, ale na rozdíl od Call of Duty jako mini, ale jako normální granáty, že prostě vylítnou a vybouknou. A ne, že vylítnou a vybouknou, že když se... O, za chvíli tak. Už jdeme... A sakra. A dobrý, funguje mi druhý sluchátko. No. Já nevím jak ty, ale já si myslím, že tady bychom to mohli ukončit, aby se lidi měli do dalšího partu na co těšit, jenom tady jsou nějaký předměty asi, tak ty svojím tady... A to, že další part bude za hodně dlouho. Takže já si doufám, že jste si toto video užili,